Doslova revoluční design od Michelinu určený pro všechná roční období je k dostání i pro vozy SUV a s náhonem na všechna čtyři kola. Platí pro něj v podstatě všechny výhody jako u varianty pro osobní vozy. Spolehlivý záběr bez ohledu na povrch nebo období, perfektní přilnavost na sněhu, vysoká odolnost proti poškození a s tím související vysoký kilometrový nájezd. Zkrátka etalon mezi celoročními pneumatikami.